V tomto vydání slánského videomagazínu uvidíte maturitní ples gymnázia, futsal v Nové hale, setkání starosty s obyvateli Soukenické ulice, připravovanou expozici soli a atletické závody. Zimní období patří tradičně plesové sezóně. My jsme zašli na maturitní ples slánského gymnázia, který maturanti čtvrtých tříd připravili na pátek 9. února. Slavnostně vyzdobený grand vítal všechny hosty, které čekal ples s námětem retro. V úvodu zaspíval na žádost studentů jejich profesor pan David Čarboch. No a po dalším programu se netrpěliví rodiče a hosté dočkali slavnostního nástupu maturantů. Potom už se ujali svých rolí třídní a mohlo začít šerpování. To si každý užíval naplno, když celý ples je především o tomto okamžiku. O šerpovaným maturantům promluvil ředitel gymnázia pan Milan Dundr. Tak já si vám dovolím popřát, aby až vy budete v pozdějším věku a bude už pro vás tahle ta doba retro, tak abyste na ní vzpomínali s radostí, krásně a abyste si všichni mohli říct, jo, to jsem tenkrát odmaturoval. Tak... Všechny pozdravil i starosta Martin Hrabánek. Přeju samozřejmě, abyste si užili dnešní ples, aby to byl skutečně mejdan století, jak jste o tom mluvili. A především vám ale přeju, ať úspěšně dostudujete a zvládnete maturitu, protože to je to nejdůležitější. Slavnostní atmosféru umocnil přípitek a potom už se zábava rozjela naplno. Je úctyhodné, že přestože tradičních plesů, tak jak je znali dnešní seniori, ubývá, ty maturitní fungují stále. A mimochodem za pár dní, konkrétně 9. března, můžete navštívit v grandu už 20. ples našeho královského města Slaný. V sobotu 10. února jsme zašli do multifunkční sportovní haly na Hájích, která je otevřena už více jak měsíc. Pane starosto, co se tady dneska děje? Tak dneska se tady hraje okresní futsalové kolo, je to první okresní kolo, takže proto i slavnostní zahájení slánských týmů a večer tady pořádají futsalisté Final Four dorostenecký zápasy, takže naše hala opět ožije futsalem po celý den. Jak už bylo řečeno, zápasům předcházelo slavnostní zahájení, včetně hymny a čestného výkopu. Potom už se rozjel okresní přebor zápasem slánských, Čechie a Unionu naplno. Pane předsedo, jaká je to vlastně soutěž? Tak okresní přebor je nejvyšší soutěž na Kladensku futsalová, máme pak dvě nižší soutěže, které hrajeme v Lách na Stochově. Okresního přeboru Kladno se zúčastní 9 týmů. V letošní sezóně z toho máme 4 slánské celky. Hraje teda okresní přebor tým RSC Čechy Slaný, která v roce 2004 hrála i nejvyšší soutěž. Hraje tady první DFK Slaný, hraje FK Union Slaný a hraje FC Vobo Slaný, loňský obhájce nebo obhájce loňského prvenství. Mezi hosty byl i předseda Svazu futsalu České republiky. Jak se vám líbí naše hala? No, vidím ji pozitivně, protože za prvý je krásná, za druhý je na správném místě, je nedaleko od Prahy, je v místě, kde futsal má dlouhou tradici, to znamená, myslím si, že se tady sešlo všechno správně a ta hala bude mít velký využití do budoucna. Můžete být konkrétnější? Určitě už mám nápad na soustředění ženského národního týmu a možná odehrání dvou přátelských utkání, pravděpodobně proti Finsku. Jaká je vlastně spolupráce mezi futsalem nebo futsalisty a provozovatelem haly?
Tak jsem hrozně rád, že nám nová hala vyšla obrovský vstříc jednáními ohledně lajnování hrací plochy, ohledně výše pronájmu. Hala, vedení haly je opravdu vstřícné a my si myslíme, nebo já jsem přesvědčen o tom, že ta jedna soutěž, která se tu hraje, nemusí zůstat jenom u ní, že se můžeme přesunout i jednu z nižších soutěží ze Stochova právě. Pane starosto, jak vy vlastně vnímáte ten první měsíc fungování nové sportovní haly? Musím říct, že mě mile překvapil. My jsme počítali s tím, že určitě bude zájem o sportovní halu ze strany futsalu a florbalu, ale daří se halu naplnit i dalšími sporty. Čeká nás například soustředění národního týmu mladších dorostenek v házené, byly tady i další taneční akce, takže hala ožila a co je pro mě velice příjemné, tak je velký zájem diváků. Proto také parkoviště praská ve švech a my budeme muset, máme milou starost, budeme muset přemýšlet o tom, jestli parkovací plochy kolem sportovní haly ještě nezvětšit. My jen dodáme, že po tomto kole vede v okresním přeboru futsalu mužstvo Slánské Čechie, které dnes porazilo Union Slaný 2-0 a Klobuky 3-1. února zaplnili salonek v Grandu především obyvatelé Soukenické ulice. Ti přišli na setkání s vedením města. Jak už asi všichni víte, 4. března začne poměrně rozsáhlá revitalizace Soukenické ulice a právě projednání této akce bylo na programu zmiňovaného setkání. Jak vidíte, občanů, které v úvodu přivítal starosta města pan Martin Hrabánek, přišlo dost. Všichni byli podrobně seznámeni s plánovaným postupem prací. Nutno podotknout, že během revitalizace, která zahrnuje rekonstrukci vodovodního řadu, novou kanalizaci, položení optických kabelů a samozřejmě nové povrchy, to nebudou mít ti, co v této ulici bydlí nebo podnikají, vůbec jednoduché. Během realizace stavby, to znamená od března do listopadu, bude platit řada omezení. Soukenická ulice bude po celou dobu stavby uzavřena pro průjezd automobilů. Pěší komunikace bude zachována po celou dobu stavby a tržnice zůstává průchozí. Dá se říci, že řada těch, co v Soukendě bydlí, měla praktické otázky. Jak to bude s popelnicemi? Mohou si přivést domů větší nákup? Jak se budou řešit přípojky do domů? Kde budu parkovat? Zástupci města i stavby na všechny připomínky okamžitě reagovali a snažili se všechno jasně a srozumitelně vysvětlit. Všichni se pak shodli na tom, že to nebude jednoduché období, ale udělat se to prostě musí. Ve Slánském vlastivědném muzeu se připravuje nová stálá expozice. Expozice soli a do otevření zbývá pár týdnů. No, v tuhle chvíli samozřejmě finišujeme, snažíme se, aby to byla moderní expozice. Toho času samozřejmě ubývá, protože vernisáž je plánovaná na 7.3. od 17.00. V tuhle chvíli se v podstatě plní ty vitríny v té chodbě, kudy budou návštěvníci přicházet. Tam bude vystaveno několik stovek slánek a tou chodbou se v podstatě dostane návštěvník do té samotné expozice, která by měla být moderní, interaktivní. Budou tady videa, budou tady interaktivní prvky, budou tady hologramy, budou tady ukázky zajímavých krystalů z celého světa, protože sůl může být zelená, růžová, černá, modrá. Jsou tady krystaly z mrtvého moře. Dovolím si upozornit na světový unikát, který bude součástí této expozice, a to je sůl slánská, kterou se podařilo zajistit
V podstatě ve chvíli, kdy tady fungovaly na omezenou dobu ty uhelné doly a zjistilo se, že tam teda ta slaná voda, tak tam byly i krystaly soli a dotyčnému se podařilo vlastně uloupnout jeden ten krystal zhruba 600 metrů pod povrchem země a ten nám daroval a my ho střežíme jako oko v hlavě, protože ho nemají nikde na světě a to bude takový jeden ze středobodů té výstavy. Jinak jsem zmiňoval už ty interaktivní prvky, s tím nám hodně pomáhají Laborky.cz, které znáte ze Zázraku přírody. Budou tady živé žábronožky, budou tady spousta dalších prostě zajímavostí. Věřím, že ta výstava bude zajímavá jak pro děti, tak pro dospělé. A věříme, že tím ozvláštníme nabídku Slánského muzea, přitáhneme zájem lidí nejenom ze Slaného, ale i z okresu a třeba z Prahy a i další a pomůžeme vůbec obecně turistickému ruchu na Slánsku. Tak nezapomeňte, nová expozice se slavnostně otevře ve čtvrtek 7. března. O tom, že nová sportovní hala na Hájích je právem nazývána multifunkční, jste se mohli přesvědčit v neděli 18. února. To se tady utkali ti nejmenší atleti, které v úvodu pozdravil i starosta našeho města, pan Martin Hramánek. Radku, proč jste uspořádali tuto akci? Takže samozřejmě atleti trénují i mimo hlavní sezónu, takzvané halové sezóně. Ti dospělí atleti samozřejmě mají oficiální závody v přetlakových halách v Praze a v jiných části republiky, ale na ty mladší už se mnoho místa tam samozřejmě nedostává a vzhledem k tomu, že Slaný se od ledna tohoto roku může poklubit touto nádhernou multifunkční halou, tak jsme se rozhodli i pro tu přípravku a předpřípravku uspořádat dětské halové závody v disciplínách, které tady lze provozovat. Buď konkrétnější, o jaké disciplíny jde? Je to nejkratší sprint na 40 jardů, 40 jardů překážek, trojskok z místa, takzvaný trojžabák a hod kometkou, což je v podstatě míček. Takže to jsou čtyři disciplíny, kterých dnešní mini přípravka a přípravka závodí. Jsme rádi, že přijeli i naši nejvěrnější přátelé, a to z LS Kladno, AC Tepl Kladno, z Lokomotivy Beroun a z Lokomotivy Rakovník. To jsou naši stálí hosté. Co dodat? Snad jen poděkovat všem, co se u nás ve Slaném věnují dětem a jejich sportovním začátkům.